Růžička má 6. titul v kariéře. Martine, který z těch titulů se cení nejvíc? Je to s přibývajícím věkem vždycky tak, že ten další je ten těžší a těžší a těžší? No jo, člověk, jak je starší, tak to trošku víc vnímá. Ale to bylo opravdu těžké, protože jsme měli před kolo, pak dva nebo tři i s Hradcem neskuteční soupeře a přešli jsme přes ně, takže jsem vyždímaný jak víno. Tady se mluví o spoustě aspektů, které třinecký tým zdobí. Je tam vůle, je tam obětavost, ale je tam to hlavní, soudržnost toho týmu i v době, kdy se třeba nedaří. Přesně tak, soudržnost a děláme věci, jaký si řekneme, nikdo z toho neuhybá. Jakmile z toho uhneme, tak samozřejmě pak jsou z toho zápasy, jako byli v Hradci, ten pátý. A víme, že když budeme držet to, co máme a hrát srdcem a hrát pospolu, tak máme šanci proti komukoliv. Vy jste nejproduktivnějším hráčem playoff, nejproduktivnějším hráčem základní části a navíc máte titul. Jste první hráč, kterému se to povedlo. To je něco neskutečného. Kde se to ve vás pořád bere? Nevím, asi mládnu z věka. Ne, to slyším poprvé, samozřejmě je to neskutečný. Jsem za to rád, ale ten titul nic nepřebije. Samozřejmě statistiky a jsem rád, že se mi to takhle povedlo k prvnímu hráči v historii. A hlavně jsem rád, že z předkola někdo taky vyhrál, že jsme ukázali, že i z předkola se dá vyhrát a neskutečně. Je to třeba i tím, že vám v žilách koluje dračí krev, protože drak je hodně silné zvíře. Jo, je to možný. Dračí krev, tady je takový čerstvý, to všech Třinci máme, takže nevím, je to neskutečné. Je vůbec místo ještě na nějaké trofeje u vás? Já tam určitě něco najdu, tam při nehoruším něco vyklidím, ale určitě tam něco najdu.